Vítejte v návodu, ve kterém vám ukážeme, jak z webového portálu informačního systému datových schránek získáte nové přístupové údaje. Získáte tak uživatelské jméno a heslo pro přihlašování do vaší datové schránky pomocí aplikace Datovka.cz. Nejprve si otevřete váš webový prohlížeč a přejděte na stránky datovka.gov.cz. Nyní se přihlaste do vaší datové schránky za použití identity občana. Pro získání přístupových údajů nelze zvolit jinou možnost, než přihlášení pomocí identity občana. Následně je potřeba udělit alespoň jednorázový souhlas s předáním osobních údajů pro poskytovatele služeb datových schránek. Po přihlášení zvolte datovou schránku, ke které chcete získat své uživatelské jméno a heslo pro přihlašování ke své schránce v aplikaci Datovka.cz. Pokud máte více datových schránek, je potřeba proces získání jména a hesla projít u každé zvlášť. V datové schránce rozklikněte Nastavení v pravém horním rohu. Zobrazí se informace o vaší datové schránce. Zde můžete vidět své aktuální uživatelské jméno. Uživatelské jméno se po vydání nových přístupových údajů, které provedete v následujících krocích, změní. V menu na levé straně zvolte sekci Uživatelé. Poté klikněte na tlačítko Nové přístupové údaje. V následujícím kroku vám bude vygenerováno nové uživatelské jméno a heslo k vašemu účtu. Vaše staré uživatelské jméno a heslo bude po následujícím kroku neplatné a bude nutné používat nové. Změna se vás dotkne i pokud používáte mobilní klíč eGovernmentu, který využívá vaše uživatelské jméno. Bude nutné změnit přihlášení ve všech aplikacích, kde toto uživatelské jméno používáte. Následně klikněte na Vydat a zobrazit přístupové údaje. Zobrazí se dialog s novými přístupovými údaji k vaší datové schránce. Uvidíte zde své nové uživatelské jméno a přidělené heslo pro první přihlášení. Jméno a heslo si dobře poznamenejte, tento dialog se po jeho zavření již znovu nezobrazí. Následně dialog zavřete pomocí tlačítka Zavřít. Dojde k automatickému odhlášení z vaší datové schránky. Poté klikněte na Přihlásit se znovu a znovu se přihlaste pomocí jména a hesla. Vyplňte pole uživatelské jméno a heslo údaj, které jste si před chvílí poznamenali, a poté klikněte na tlačítko Přihlásit se. Budete přesměrováni na stránku, kde si budete muset z bezpečnostních důvodů přidělené heslo změnit na nové, které si sami zvolíte. Zadejte tedy přidělené heslo do prvního políčka s názvem Heslo a následně do pole Nové heslo zadejte vaše nové heslo, které odteď budete používat pro přihlašování ke své datové schránce, a to i v aplikaci Datovka.cz. Nové heslo musí splňovat určité požadavky, proto se řiďte instrukcemi u tohoto pole, které vás navedou. Poté do dalšího pole opakujte nové heslo z druhého pole, které jste si sami zvolili. Ale pak klikněte na tlačítko Změnit heslo. Pokud jste vše zadali správně, bude vaše heslo změněno na vámi vybrané nové a stačí pouze kliknout na tlačítko Pokračovat. Ve vaší datové schránce se vám objeví nová zpráva o zneplatnění a vydání nových přístupových údajů. Vaše nové heslo má standardně platnost 90 dní. To lze však v nastavení změnit. Pokud chcete nastavit neomezenou platnost hesla, přejděte v nastavení do Možnosti přihlášení a v sekci Platnost hesla zaškrtněte pole Nastavit neomezenou platnost hesla a uložte změny. Před vypršením platnosti hesla ho lze změnit i v aplikaci Datovka.cz v menu datové schránky. Po vypršení platnosti je možné heslo změnit pouze na stránkách informačního systému datových schránek. Nyní již znáte své uživatelské jméno a heslo a můžete je použít pro přihlášení do schránky v aplikaci Datovka.cz. Pokud budete mít ohledně aplikace Datovka.cz nějaké dotazy nebo potřebujete s aplikací pomoc, neváhejte se obrátit na naši podporu. Děkujeme za sledování tohoto návodu. Aplikace Datovka.cz je klient pro připojení k informačnímu systému datových schránek umožňující příjem a odesílání datových zpráv. Datovku.cz vyvíjí sdružení CZ.NIC a nabízí ji k osobnímu použití zdarma a bez reklam. Aplikace je dispozici tak, jak je.
Její použití je na vlastní odpovědnost. CZ.NIC v žádném případě neodpovídá za způsobené škody. CZ.NIC není provozovatelem ani správcem informačního systému datových schránek. Datovku CZ dále vyvíjíme, opravujeme v ní nalezené chyby a doplňujeme další funkce. Pokud se vám aplikace Datovka CZ líbí, můžete přispět na její další vývoj libovolnou částkou na stránkách projektu www.datovka.cz. Máte-li dotazy nebo pokud potřebujete s aplikací Datovka CZ pomoct, obraťte se na naši podporu na e-mail datovka@labs.nic.cz, kde vám rádi pomůžeme.